24. ročník Královéhradeckého festivalu Jazz Goes to Town prošel městem. Jazz zněl od Černého koně přes Besedu a Drakovské studio až po Biocentrál. S kamerou jsme natáčeli právě v divadle Drak. Dnes nás čeká koncert polského kvintetu Výzdob kolektiv. Jedná se o mladou polskou kapelu z Poznaně, která v loňském roce získala prestižní cenu Grand Prix na festivalu Jazz nad Odravě v Wroclawi. A to byl jeden z těch důvodů, proč jsme tuhle kapelu vybrali. Organizátoři ale naservírovali jazzovým fančmekrům daleko více. Festival Jazz Goes to Town je vlastně postaven, je vlastně mezinárodním festivalem, který má poměrně, myslím si, výjimečné místo mezi festivaly jazzovými v České republice, protože se podařilo ho zachovat v té původní festivalové formě, to znamená, že ten festival je koncentrován do 5 dnů po sobě jdoucích. Takových festivalů tohoto rozsahu už v Čechách moc není. A Jazz Goes to Town byl vlastně jedním z prvních takto koncipovaných, takto rozsáhlých festivalů v České republice, který vznikly vlastně po roce 89. Cílem festivalu Jazz Goes to Town je nabídnout Hradečanům i návštěvníkům města pestrou paletu interpretů světového formátu. To se i letos povedlo. Na své si přišli hudební nadšenci i běžní posluchači, kteří rádi objevují novou hudbu.